Tak já příště. No. Okay, yeah.
Budeme si... Hora tvoje hobby, že Suzy? Ty si to budeš krát rovná, nebo co? Ne, ne. A co děláš? Očistím toho, ať tě nenosím domů, to je větší. Je, Šinko, to nechci. Do prdala. Šup. Kam? Co? Kam? Do zadku a do zachoda. Přepravačky, tak? Na dálku teda pak. Na to vě. Teď se vyjít budu.
Ale musíš ho rozhavit. Jinak tam bude to smětí. Co to děláš? Trošku
Tohle moc nešlo, jenom se trafou. Podívej, pavuk, pojď se podívat na pavuka, jaký barev. To je šahni na něj. Počkej. Gub. Jaký barev mi pavuček? Kovná holka jedna, všechno schápala, taková hodná je. Vy tady jeste, my jíme. A komu vzala to slabé jedno? Mamce. Mamce jsem dala. Na stůl, tam to hrně jenom tak hodně na stůl, je to. Tam jsme s ním všetci vlastně na to. No, tak a držme ho zde nějak nadále. Tam se tady prvnit. Než to píše tebe si daj, ne přeci to všechno.
stavit do fajzry. Tak se na něho podívejte, abyste viděli, a už ho odnesu, jo? Já ho dám na tom kubertu. Já se namakala. Máš velkou do kubertu. Co? To vykrála. To vykrála. Já bych to měla normálně. A jak jsi to udělala, že máš každou stranu stejnou? Zdar? Já letěla Karolínka. Já bych měla. Je, papa. Pane Bože, teď dobré stromy sala mají, jak je nejaká výkřica, to ne, tak už taková stará jíba. Ježku, jezu. Naša haluz, jak tam se polomila. Říká Lukáše, že by mě to mělo, že na mě měla... On říká, já se dívem a to praskalo, že ležel tam, nevěděl kde. Já tak to opačně, tak by ho to tam bylo při... Tak já ho přikřilo. Říká, že mě měla přivalit haluz. Ale to bylo. Jak to on ten šiapka tam doveza na výboru a ten nám dal, ale to se nehodilo. Ale to je tam, jako, jaký si takové, ta konzervárna tam to asi už dělají lepší, ne jak to. Ale že doveze jabka, když nevím, kolik je slivo, to nevím. Ale... To je to tak poměru, něco na to musel vydělat, to vidíš. Ale jabka tam nevím. Tam je zapla. Však jo, taky velkovolky, že? Tam letí na velko. Tak to je tam bez bydení. Jak lezu? Po kolínka? A nebo ten strán? Po to není mama, že? Ale ještě miruje dobře, jako to nevadí. Kolik má měsíců? 10 bude mít. Už chodím. Tohle prázdný do kuta, kopla jsem plyny, přijetěli plyny, jo. Do 10 kilo, tak já tam musím přitržit. On má 7 až 15 beru, nebo jak to je, těch včera srandy. Je, no. Nebej na koních tam. Už není tak, už není. Už není tak, jak ve hlasko. Ne, dělají normální jízdy pro děcka. Jsem měla přeták, kdy dělají srandy, že sám zafle, jestli tam mám ty, a mohle, že mě patrk. Jo, kdo. Jak už je rádom pozná. Hned s nohama za. Budeme ještě čtem na kůže. Co podíváme, co vám tu vyrostlo nového na moře? To mají z toho 24, víš? Ještě jo, úplně máš žizeň. A kdo mi pocím, já ti zapnu sukinku. A co napiješ? Napij sa. Já pěš zadek. Tak, paráda. Můžete si poznat, kde máš? Dobré. Mumbai. Bo ty mám. Now.
dělat. Dívá se na rybičky. Máte rybičky? Rybu ještě tu je čtvrt. Se zahraj. Čekaj. To už tam je nainstalované, to je tady infekce. To tady ten pírek nefilmuj, prosím tě. Ježišmarja. Teďka jedna. A zkus to louche. Ten. Marja. Dneska poslat balík to radši do na Slovensku. Já vám řeknu, já jsem taťkovi chtěla k narození, nám si říkám tak, je to, mají radost každého toho, tak říkám, pošlu ten balík. Tak jsem zabalila jako to a pak jsem musela ještě odebrat tři, to protože kilový balík, tak nějak do 300 nebo přes 300. No, kilový balík na Slovensko. A půl kila jsem platila 150 korun. To jsem tam mohla poslat, to byla úspěšnina, to stál buď 15 korun, alebo přes 30 kilo bych měl, tak 27 korun jsme platili. Míšo, ty se přestaneš smít, ještě zítra se můžeš smít. On se bude smít furt. Je, se bude smít furt. Zítra napasuje knížky, že? Až po zítřku. Pozíčku? Zítra je neděle. Nedělejte to. Neděle zítra. Zaštěstí. No. Ale zítra cvičně si to obejdi, aby si věděl, kde máš chodit. Ví to já vím, že? A to má nervózu. První B, že Míšo? Věnečky to jsou moje věneč, že? Ne, já vždycky to. A možná za to mám dvě, jednu náhradní. To si radši žakovskou knížku náhradní zvěří, jo? Já jsem si po potoku mě raz padl do vody. Jo, vždycky. Máš, ale jde. Neuměl Petrmeny za ním. On byl tlustý, on byl tlustý jak váleček. Čili je tež také chudiarství. No, no. Kdo? Mire Kolečku. Pojď z vrty. No to já, ten dom. Tak mám chodit. Jo, Míša nám to se chytí. No. Já chci se vyfotit, vzor jdem všetci, že se vyfotíme, víš? Jo, Michal zase, tam nic. Michale domů. Kde Michal? Nešel na hřiby zase, pan pořád chodí na hřiby. Jo, i sám? Sám mají, no. Když Maria se vybere, že on jde to do stráčky někde. A... Kusy jde to zná. Na první místě nájde. Jak se dělají drby? Jak ten vrtulník vytává veselou, pořád ti policajti u toho pelikána, jak by to... Jo. Vidíte? Jo, jo. Jak chodí po hrázi, no. Takže chytají masového vraha. Já hruzu z toho, sousedka tež. To ti někdo řekl, jo? No, ta Kubrická Kamila. Že to říkal Švábě. Švábě ten. A chvíli brácha, takže je Švábě. Honda? A oni hledali oběť. Toho, ne, z nějakých chlap. No však. No však. No však. Jdeme na kacistu. Postaví ho. Postaví ho. To, že jsi si sedl. Ne, toho ji nebylo. To musí mě vypídit, ale... To si sedl. No, tak, dobře. Tak, a teď si sám. Tak. Tak. Teď se dívaj na mamku tam, no. Tam směr. A životí ptášek, tak řekněte. Zdar. Tož rukama teď nemávaj tam, děcka není vidět, tož. Nedá. Ne? No. No. Já ten dát bych mohla vytočit sami, ať by ten Libor už měl něco zeptat. Já ale to strašná tma. Víš proč? No, já už je od toho. No, ale trošku sáji zamračilo. Já už je no, modlí se. No. Co? Tady.
viděli, že? Ne, nebyli. Oni tam je navštěvovali. Chtěla jsem jim zavolat. Oni mají bečko, bráno podpravená. A říkala, že má chtěla slavit třicítku. On ho má 30, no je strašně jak já. Já jsem se, že mají lepší. Ne, slavit 30. A dám říkala, že bude mít teďka jako taky. Jedeček. A takže mají pozvané třeba teda, že mají další. Tam mají, no. Tam zvolenou Česku. Tam tři auta, myslím, stále ještě na kola tam tři mě. Já bych ho zavolala, nebo říkám, volej. A teď jenom Česku, tak dětkám ukázat. Ježiš, můžu to našeho, že? Pojď, Eliška, pojď, pojď. Musíš to našeho. Jak? Normálně, počuji to, ať dám. No, vidíš to, jestli to jde. Jak z malých dětské. No. Karolino, kde jsi s tím čajem? Perfektní. Dobré, vidíš, jak ti to jde. Nevím. Jo, to mám taky nevím. Na Dominičku nafukej balónek, já si natočím, jak ty to umíš, jo? Fukej. Fukej. A rychle, furt. Dávej to. Ty taky to pát. No ale tam to si vezmí. Oni, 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 vem to. Vyčurla jsem, pochopila. A mě. I to mě. Někdo se tam přemětne.
jak na svatbu, ahoj. V rádiu zpívali žízeně veliká životná hodinka, že? Říkám, to je hodinka. No tak hodinka, než jsme se vybrali, hodinka, než jsme dorazili. Ahoj. Povykládat, jaká byla cesta. Donesem to všecko. Pojďte za mnou. A jak to se nad náma směruje? Říkali na zdraví. No jo, no. Zpívej. Zpívej, ukaž, že budu zpívat. Kdo se na sebe budeš doma dívat, jak jsi tady zpívala? On je zpívat. Tak zpívaj, ty jsi stará. Jo, jo, to by se také tak. Tak paní Černé, víš, jako ne, že spala na Černé, myšlenuje, jako víš, takové, že se vracel do toho čáře. Jo, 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 Domínko, řekni. Jak se to říká, že? Hračka, pozor, víno vylej. No fajn. Kočka se jde zahřívat, jasně. Tak nechytou kapat, já. Ať to chytne kurku fajno. Vidíte vlnka? Chce zajít pičku? Je ale kolik v tom kuřátku ještě vyjátého, že? Přenesku ten kuk. Točíš masíčko? Ano. Toč. Já taky točím. Přes celou obrazovku. Jo. A smí se na tebe, že? Řiťou. Zadečkem necháme ho fajně přiřeného, až by ho to tlačil. Oni mývají ty starší křečovny, že ne? To je to, ukáž, to je to beto, to si mám čas, ukáž. Pomalej, Jaruško. Ano, už je pomalejší hudba. Já pomalu hudby, stalo se určitě 8, ale ne? Jo, 8. My nemáme hodiny, ty máš hodinky? Jo, mám. Aha. A už jsi udělal halo, halo? Jo, už mám prázdné. To aha. Už dvě hodiny se to, tak už by to mělo být. Já nevím. Ale, ale tak oni se sedí, no. Ještě počkej chvílenku. Je to jedno. Tečeš ještě?
čurkni si, jak je můžu točit ještě chvilku, ještě chvilku. Přehodil jsem na černobílé. Tam nic neuvidíš, no, tam nemáš ještě světlo. Promážu ještě. Ten je teď jak v tým, kde nemám jak světlo. Se tomu říká? Ve měštírně. A hadají, kdo tam je, že? Jo. V kápi. A nebo někdy slámu teď. Ty to podržím, Eliško. Závěrečné pomazání. No. Dominko, papa. To se bude čurát ještě dlouho. Nebude. Ale ono to, kdo vydrží? Ty jsi zlatíčko. Jo, Eliška ta fajně šťára. Balí to do ohně. Mohla by si dělat kvíle kolem. Jak se jmenuješ? Pojď. No. Jo, na zdraví. A složí. Už mi padly ruky. To píte ale. Já tam nechám teď to promazání ve výtku. Musím štětku schovat, už mi dvě sežrali psy. Fakt jo? Vždycky mi zůstane jenom to, víš? A konec. A jsi si jistá, že to byli psy? Děkuji. Jo, tak já to zkusím, jo? Palí. Jestli to je, jo? Ne, děkuju. Ježiš, takovou porci, Eliško. Ale asi to bude. Já jsem to taky kořávka. Stačí, Eliško? Já dám to pitku, jo? Jestli to je. Víš to? Opravdu? Víš tak? Určitě to sní. Matinku. Ty taky dostaneš, no. Já to vidím. Ty budeš s maminkou papat, ano? Sama budu sama. Akorát kočku musíme hlídat. Já jsem ji sice dala, ale... Říct, co chce. Tatínku. Chcete aj čajík? Já mám kafičko. Čajík ke snídaní? Ne. Ne. My nesnídáme. Vůbec? Ne. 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 Já až odpoledne. Jako fakt vůbec? Normálně vůbec nesnídáme. Já jim nechce. Já mám nechce. Já mám nechce. Určitě tuhle skladbu znáte i v českém podání, pokud si lámete hlavu, že nemůžete přijít na to, kdo to zpíval, tak to byl Pepa Belen. Dívejte, budeme povídat o inteligentních studiích norských a amerických robotníků. Platí to pro ty děti, které jsou... Co? No, Zdenku. Eliško, papi, papi. Krmení dravé zvěře. Cukiny a řízky. No. No tak povíš, nepřipravený jsem byl a pan na to musí vyspočit. Už je to tu? Zhruba máli. Nespaní. Děkuji. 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 Děkuji
taky dort jsme ještě nejedli. Je moc dobrý, dejte se hezky. No, vidíte, jsem to věděl. No. Tak tam napiš, ať nezůstane jenom prek, nebo je poucný. Kde ti udělá takové pískoviště? Právě, že já jsem tam dávala ještě včera ten ananas. Jsem tak rozmyšla, když nemá žádnou pojistku. Mamko, dívej. Ten stůl, aha. Pozor, spadneš. On nespadne. Domínko, hapáš. Ty podvora. Kdo? Domínka. Čupčík. To je strašné. Tady to natoč. Stoleček můj. Tady jsou moje zásoby. Já jsem řekl, že mým nejnitelnějším snem je uchýlit se, jak vy jste velmi přesně vyjádřil, dolů na přírody do těch potích. Necháš to na pokoji. Já cítím tu vůni krvi s pivkou zarající pole v poledním žáru. Kuchot sov, kuchot sov. Krásně, já na to co? Je to naše úroda. Letní. A slaví. Zajdeme si zítra za přírodu. Za přírodu a tady tam. Je dobrý, zašípaná jsem dobře. Dobře, ne. Pojďte, jak jsme to mi pěstovali, je dobrý. Na bůk.
se odstrojí za stromeček, potom budeš moc chodit. No. A výloč půjdu. Thank you.
si sundat rukavice. Jak se jíčko, že? Tata.
volá, čeho nepochovej? Panenky tam posadíme a budou papa, Dominička jim vaří, že jo? To je od Roberta a od babičky. Protože tak vydal peníze. Ukáž, jaké to jsou šaty, není to mikinka? Podívej se, ukáž, rozbal. Oni mi otevřu. Tak to nejsou šaty. To je tričenko a sukinka. Já si vezmu. Co je to na balkoně?
Tam byl Ježíšek asi přiletěl. Tam není nic, nedívej se. Tam není nic. Domů a ty tady zůstaneš sama. Ne. Ano. Ne. Jo. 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 Ne. Ano. To ne. Jo. Ne. Jo. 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 To ne, jo, ne, jo, ne. Píš, dáte si napřed, ještě tak to popichuji, jo? Zkusy. Zkusy. Taťka dostane na prdel, že tě navádí. Jo? Či mě nedáš? Mm-mm.